Její příběh má ale šťastný konec. Dnes jsou svazky v opraveném bývalém klášteře minoritů a v dobré společnosti. Své místo tam našla i nová knihovna a badatelna. Melantrichova Bible z roku 1549, latinský misál nebo latinsko-německá Bible z 18. století. Knihy jsou součástí muzejní sbírky, mají za sebou náročnou restaurátorskou práci. Jsou to tisky, které byly značně poškozené. Knihy spolu s dalšími 30 tisíci svazky byly ještě donedávna uloženy v nevyhovujících prostorách bývalého jezuitského semináře, kde muzeum sídlilo. Přístup k nim byl omezený. Ta odborná sbírka v nich naprosto jednoznačně chátrá. Byl to ale alarmující stav, který trval už několik desetiletí. Nové prostory v klášterním areálu se opravovaly od 90. let. Muzeum je převzalo v havarijním stavu. Zpřístupnění badatelny je tečkou za celkovou rekonstrukcí objektu. Celá odborná knihovna je uložená v odpovídajících podmínkách a navíc je velmi dobře zpřístupněná pracovníkům muzea i široké veřejnosti. Badatelna se stala i vítanou součástí výuky pro základní a střední školy. Chodíme do archivu i sem do muzea a myslím si, že ty hodiny jsou daleko zajímavější. Pokud to někoho opravdu zajímá, tak určitě se mu takovýhle přístup k informacím hodí. Rekonstrukce památkově chráněného areálu přišla na 30 milionů korun. Knihovna a badatelna teď patří k nejvýznamnějším pracovištím svého druhu na jihu Čech. Jiří Bičovský, Česká televize, Jindřichův Hradec. Tak skončili jsme.